Okay. One is down there. A kam padáme? No, až tam vede to, asi až nakonec, no. Velvyslanci? Chcem přiložit do kotla. Áno. Už, dobrý, tak skáčem do milky, vole. Ne, vole. Vůbec, vole, zapomenali pusku, vole. To Dušan navrhl, to Dušan! Tak já jsem myslel, že než do mne, tak tam, vole. Teď jsem ochu, když jsem ti říkal, vole, že jsi tam nechal. Aj, keciska, vole. Celou dobu tam solil, prej, vole, pojem do lípůvky, vole. A... No, to bych životě neřekl. Před deklem, říkuju to. Koňovi nikdo nevěří. No, já to mám na hrany. To se řekl, že asi půjdem do Lipovky. Ne, asi ty řekl, že jdeme do Lipovky, že jdeme do řekl, že chcu jít, jdeme do Lipovky. Ale nebudem se tady hádat. Co čuji, nebo co, vole? Nech, prostě Dušan chtěl jít do Lipovky, ale ty začal pičovat, tak aby to nebylo trapný, tak řekl, tak to jsi tady prosil, když tady nebyl, tak tady prosil, aby se šli do Lipůvky, vole, a... Jo, já jsem tady úplně bečel, ty vole. Jo, bečel. Na kolenách jsem tě prosil, vole, to ano, odchodu padá. Ano, ano, přesně, prosil. A trojková vesta na střeše? Na střeše? Já jsem mrtvej. Jak může být trojková vesta na střeše, vole? To je jednoduše. Já bych potřeboval nějaký kvéřisko, vole. Nevíš, že jsi na vzku? Lapni na chvíli, ale jsi si toho borca vedle. Turci, vzal jsem vám stuny. V obchodě je frajer jeden. Já ho jdu vyndat. No běž. Kde je v obchod? Chtěl jsem tu vestu, vole, nejdřív. Ah. To byl zho? Kuchu, proč tady mám koně? Proč, pane bože, vole? Co máš za problém? Tady obíhá okolo barák, ten šašek, vole. Kde? No, obíhá okolo mě borec tady. Počkej, já jdu na střešisko. A já ho vyndám ze střechy. Ochu, proč jsem se tady sekl na té střeše? Ochu, já se asi poseru, hoši. Mě chytá průjmiče. A mi se háže granát. Je v tým baráku tady. Macha granát jsem tam někde hodil. Ochu, co to dělá ta pičovina? Co to za skurva dělá? Uhni, Turci, uhni! Běž do piči, běž! Běž! Co děláš, ochu, vole? Pojď se, kolik mám HPček, mě se jim, vole, borec brokovnico, vole. Haba babla. A on vyběhl z baráku. Tady se střílí a tady lutím, vole, teďka. Co se dělo teďka, nevíte? Uhni, uhni! Víče, to líce ze všech stran, vole. Ty vole, ten měl... Venku zazděl. Ten měl dobré úbory, govado. Nemám revolver jenom. Ej, co to dělá? Pokud jsou tam dva v obchodě. Dva v obchodě. Jeden důle. To není možný, vole. Druhý důle. Já jsem tam. Revolver, snadné, dobře. Ochu, honem, koně, prosím, honem. Užu. Prosím. Ty jsi v mém baráku? Jo, jeden kill, dobře. Já jsem ho zabil toho posledního. Výborně. Dobře mi, jeden kill, ještě, vole. No taky. Já jsem svěmul borca revolverem, třetím. Pašák, vole. Já jsem zabil tam borca UMPčka. Čtverku, vole, všechno, vole. Jo, počkej, tam byl loot vlastně, že? Já si říkám, že běží kam si do piči zase, vole. Ale Britain už je vybrané. Za nama bylo někde. Ne, to byl přes ulic. Nebo přes ulic tam někde. Au. Jste zpátky?
Tomka byli na procházce, víš, co tě vezmál. Ty vole. Počkej, ticho. Hej, to bylo, já jsem byl za rohem, když to tady prolipl. Nevíte, od toho? On je v tým baráku. Jo, nahoře, jo? Co to je? Já nemám náboje, ale mám jeden zásobník. Ježíš, Kristal je tady v tým velkým třeba. Vole, tady. Tady je. Jsem mrtvý. Hej, zvedněte mě, please. Mě tady Peťa dává nějaký... Ne, to je dotazník jenom. To je dotazník, došel. Granát! Můžete mě někdo zvednout? Aku, jde pokoj chvíli. Nemáš lékárnu? Vandáže ti dám. No tak jde, dělaj. Že dělej, tak to čau. Please! Jinak umřu. Mám pěkný úbor, viděl jsi to? Jak mám... No, na té střeše už není, mi to připadá. Mohu piča tady zhoří auta, nic nevidím. Není na té střeše, já ho nevidím prostě. Jo, po tady té hře se musí chvíli vysrat, jo. A dáme ready a je to na rychlovku jenom. Zas posrané kůň, ale. Zas, nová vesta na sračku úplně. Chickpad, proč to beru, vole? Telefon někde tupe, on je zalezlé, hluchu jak mravenec. Někde, hajzle, vole, já tady... Je někde zakopané, jak čurá. Jo, no. Jo, já vidím ho, tady je. V té uličce na oranžové, přesně, mezi tím. Kde? Knok? Ježiš, tady je truhla, a vy jste to nevylutili? Fakt, že jo? Ty vole, to tady je věcí. Tady je karka, Dušane. Jo. Aha. Tady dole ten složet, co to složil. Kde jsem to? Přerobím. Já jdu z boku, jo, tady obcházím. Tady je Scar. Pohodlnutí, ty vole. Dobrý. Dobrý. Pičo, na poslední náboje. Pašáci. Já jsem si tady zatím tlumič, přes... Vole, já jsem dobrý, tlumič, já jsem si tady totiž potřeboval přeskládat bedínku. Narychlo. Důležitý, vole. Je to takový baťoch. Já beru. Máčko, to je jenom survey. Jenom výzkum, jak jsme toho porodnice, jak se sám líbilo a jestli všechno bylo OK a tak. To je to právě přijde po největší pozdrav, nebo je? To jsme odnesl, ačo synek? Jsou naproti ještě nebo ne? Já chupem mám na to říct, ty vole. Tak já nevím, já teď jsem chvilku nedával moc pozor, já jsem tady, byl... Tady vole fajn jak kráva a hoču mi do bedny půl roku. Tak já si to tam potřeba přeskládat na rychlo, tak. Já bych o chvilku jak ty přeskládal jednu, vole, to není možný. Fajn jak cípa. Jaká ta karka? Jo, v tom bedně jedné. Aha, jo. Počkej, tady... U dveří tam v jedným baráku, jak jsme fajtili, počkej, já tam jdu. To vidím. Jo? Kupruž mám 33 bandáží, ale. To já bych si vzal nějakou od tebe aj. Jako kdybys mě věnoval. Jo, klidně. Protože já mám úplný hovno. Já nemám, já se totiž vyžral jednu lékárničku, pak co s ní knokli, vole, tak... Víš jak. Motorka? Jo, ale to je někde v čupu úplně. Proč tady... Myslím, že tady nikdo nahoru nepadal, ne?
Ne, myslím si, že ne. Já tady lutím baráky, já jsem nevy... No, tady je jeden vyloučený. Takže nevím. Jako palba, tam kde si skupečka velká. Tady je to vylutěný, tady kde jsou já, tak je to vylutěný už. Tady je to prázdný, ty baráky. Jste našli novou dvojkovou vestu, tak řekněte. No, taky potřebuju, protože mě rozstříleli. Supresor na SMGčko, si dám na UMPčko. Je truhlička, ale tady, oh. Zlatý. Borca nechali úplně pojít, vyloženě. Tady ho nevyloučili. No. Tady vole, chudák byl skovaný vole za krabicama. Sraj se na něho. No to je jak výrovný, když se to... Když mě necháte scipnout jak psa. Vždycky někde umírám a... Že? Ta motorky je do... Zájem. Slyším. Taky ne. O, AKčko. Já si to asi... Auto, já se tady vyklopilo, vole. AKčko je silnější, že? Než UMPčko. Ale víc kope. UFO. Téma tam je film jedno, vole. A co se děje teďka? Je vystoupil na druhé straně města než já. Wow, tak to nic. Tak já to... Chcete pomoct? Já toho to nemám výhled. Já mě už jsem právě vtáhl někde. Ty jo, dva dorky do moře, asi já prděl. pojďte radši to. Ježiš, to bude na tým, na Sosnovce, tak bude zóna. Shit. To bude muset přes to mostisko velký. To jsme mrtví. SKSko? Ne, asi, že? SKSko, abych si to vzal, ale no tak je tady ten velký barák na půdě. Na tam, já si to vezmu. Dvojková helma, jestli chcete někdo. Ty vole, proč to... A jo, já mám 4 benzíny, proto nemůžu brát věci. Tak to jo. Po lodi. Co se děje tady? Tady se střílí někde? Hoši, kde vy jste vůbec? Motorka! Je tady jeden motocykl, help! Oni hledají to loď. Jsou na 110 úplně vzadu na pláži. Já jsem vzadu na Harry Potterovi. A proto voláš help? Ne, no, tak to jelo kolem mě, ne, tak já jsem říkal, že... Hoši, já jsem našel M4, výtečně. Nezví ničemu. Nesvalo to tak. Ještě někdo je? Já vidím. Já jsem to dojebal úplně. Počkej. To musel pryč, tak to musím borec? User left your channel. Kompenzátor, dot... Já myslím, že na benzínce jsou borci, jako. Nezájem. Jo, dobrý, takže já nemám žádný creepy a nemám scope, takže... Ale je na benzínce, to je vlastně před to benzínko. Tam borec, tam je plave, tam plave borec k tomu. Tam... Je to označil, jsou frajeři na střeše tam. Tam je borec plave k tomu člunu, je tam ve vodě. Ve vodě, nevidím. Kde máte linku? Jo, ona je tam, a jo. Ne, já jsem odnoklul. Tak to je nemrtvé už, ne? Jo. Ne, tady je taky člun hned. Berem a jdem. Ne, to je utopená motorka. Hej, nemáte někdo scope navíc? Ne. Aspoň trojkovej třeba. Já jsem žebrák, já nemám nic, tyjo. Vezmu benzín, kdyby náhodou na loď mi potřebovali. Tady je jenom člun, takže... Já mám skará M4, tyjo, a potřebuji... A držáky nemáte nic, co?
Já jsem tady všechno prolezl za jední nic vůbec. Ty vole, akorát holograf ti může dát. Holograf máme, on dva redoty. Pažbu ti může dát. Pažbu bych si vzal. To já mám chuť si tou truhličkou jít dlut, no tam vole. Kde je truhla, kde je truhla? Označu. Třeba stejně to asi budeme muset vzít, budou no. Držáky, no. Já potřebuji držáky a scope. Koukuň, vole, musím si něco najít, vole, aby se dostal na druhou stranu. Tak to bude kopat jak hovado, tyjo. Ježíš, to mi chcete říct, že budem plavat tu dálku. Ty budeš plavat, no. A jo, ty vole. Ne, já to beru. To je ten akvarín, nebo co to je? Pokud já se topím, vole, tady kvek tam, vole, topíč. Dobrý, jeďte, já si truhlu. Bude vyhutit, vole. To jdu vyhutit. A tady jsou dobrý věc, jo. Flash hider. Náboje. Vidíš, jako se máme zase se solí z hlada, vole, jak začal kvičet, vole. Nesolil to tak. Jako kdyby jsi aspoň plaval naproti, nezlobil bych se, vole. Já mám krabičku teďka, nemám časisko. Já už jsem v zóně, takže staj. Drop ve vodě, vole, truhlička tam u něho. Já bych jel pro ten drop, vole, nakonec bych se vysrál pro ten drop. No to vůbec, to sol to. Hoši, já, hej, no. Tyjo, to je, ještě, no to je dálka. Já vidím, jak dostanu tečku do hlavy, tyjo, v té vodě. No je to vybraný. Bachu, ty mě vyhodili jak prase, ty vole. Máš jet pro mě a ne pro drop, to je jasný, že... Oni jsou na té truhle. Oni jsou na tým druhým dropu. A myslel jsi, že u dropu to bude vypadat jinak? Ne, oni jsou tam mají na pláži, vole, vyvodili. Jo, já už nevědím, no. Je tady jede loď. Piče, vole. Nech je rychle, skurvo. Mohli byste, prosím... Mohli byste prosím někdo jako pro mě dojet, já si to jako prostě... Prostě nemáme člun. To jsou mrtvé, vole. Já jsem... Ježišmarja. Proč děláte takový pičoviny furt? Co to je kravál, vole? Že tam já, drop, dobrý, tak je jasný, že jste ryb. Ochu, mín vás buznout. No já jsem... Ochu, já jsem uglik tam, do piče, vole. Ochu, ne, Ach, jo, vole. Já mám swimming simulátor. No, vole, 4 kýly ke hovnu, vole. No, koně to může zlipnout, v tom vědě. Jo, no. Vůbec, já to dohraju. Ochu, tak se u toho aspoň teda, vole. Ne, já to dohraju. Ale hovnu, vole, já se jdu více zatím, než se neglichtá, vole. Jo, dohraje to, já si skočím, to. Ne, já potřebuji to na záchod, tak já to líhnu, já se utopím. Já se utopím teda. Já nechápu, vole, když tam, tady je tak malá zóna, tak jdete na drop, tak to je úplně jasný, jak to dopadne, ty vole. Ach jo, škoda, jsem měl dobré loot. Jsem měl výborný loot, no. Next time.